Tohle video asi nebude tak veselý. Nebude tak veselý. Vždyť já ten speciál vydat nemůžu, když mám jenom 9 odběratelů. Ten speciál můžu vydat, až budu mít 10 odběratelů. Někdo mě musel přestat odebírat, což se stává. Ale mně se to moc nestává. Mám už jenom 9 odběratelů, ne 10. Slíbila jsem, že speciál za 10 odběratelů vydám v pondělí. Ale já ho vydat nemůžu, protože mě někdo přestal odebírat. Už jsem ho měla dokonce natočený, ale já ho vydat nemůžu. Nemůžu ho vydat, když někdo z vás přestal odebírat. Kdo chce ten speciál hrozně moc, musí někoho přimět k tomu, aby mě zase začal odebírat. Teda jestli o mě ještě někdo stojí. Každopádně ahoj.